Jasně, hot drop salty, já jsem kus kripla. Hoku, co děláš se svým životem? Co si o tom myslíte? Myslíte si, že ta kombatka je lepší, teda, že ta pampa je lepší, nebo ne? Co je teďka jako fakt mega moc lidí se hádá, jako že jestli kombatka nebo pampa. Nějaký pročka, třeba Mitro Mongrel, tak hraju pampu. Naopak Ninja, Cypher, Tfue prostě říkají, že kombatka je cesta. Mě zajímá váš názor. Tak skurma dostanu. Ty kokos! I když tohle se mi dost líbilo, kámo. Se mi mega líbilo. To bylo tím, že byl špatný. Actually nechápu, jak jsem to hitnul, to vůbec nalétělo na něho, na, ještě k tomu na hlavu. Oh, lula. To zabolelo, ale fuj. 220 metrů, ty kokos, pěkně. Hoši, jak jsem to tady vyklepal? Chat, halo? Jebe ti? To, co jsem tady udělal, kámo, teď. Kámo, si nechám tu kombatku. No, je fakt lepší. Bo já nevím prostě. Vidíte, co s ním prostě udělám. A zkusím tu pampu. Já se viděli najednou. No, až 5 kilo. 4 kilo třeba není zakázaný. To vážně. Tam chci jít nahoru. Come on!
Holy shit, buddy. Kámo, ten se takzvaně přiletěl pro smrt. To vážně. Kámo, rocket ride? Just kidding. Ne! Kámo, to se vám chytnu. Wow, v klidu. Co plánuješ dělat s tím raketometem? Ne! Hele, Jacku, uklidni se, jo? Tady mě zničil na launchpad. Hochu. Tam ho musím rašnout. On fajtí. Yes, prosím, on musí umřít na fall, kámo. 19? No prdele. Sorry, čede, já se ho bojím, já nechci čouknout zároveň tohletu hru. Tomu nic neubral. Tady nemůžu vyplácat všechno svoje matro. Do prdele, já to čouknu. Yes! Bloom. Neříkej mi, že nejsi v dinru. Jsem říkal, že bude v dinru. A zkusím noscope, ok? Jestli neumře ty vole na zónu. Přebiju to. Hele, klidníme se, co chceš, co plánuješ dělat s tou kuší? Kamo, já... To nechci ripnout ten YouTube content, takže sorry, see ya! Každopádně dávám panové, díky moc, že jste se dokoukali na tohle video, že jste ho dokoukali až sem. Budu čem moc rád, když zanecháte like, odběr, hodíte si kód BoostBand do item shopu, hoďte si follow na Twitch, protože zítra to je přesně rok, co streamu na Twitchi, takže dělám nějaký speciální stream, takže tak a zatím čus!